Jak získat tu tajnou zbraň, kterou nemůžeme vidět, ale když ji někdo má, tak ji okamžitě z něj cítíme? Jak získat charisma? Jak být pro druhý mnohem více atraktivní a mnohem více přitažlivý? Tak tohle je přesně dnešním tématem, ale už žádné zdržování, dejte tam intro. To, že nemáš teďka velký charisma, neznamená, že ho nemůžeš v sobě rozvíjet. V dnešním videu si povíme pět kvalit, který každý charismatický člověk má a který, když budeš ve svém životě rozvíjet, tak v ten moment tvoje charisma vzroste o 20 nebo o 30 úrovní výš. Za prvý empatie. Naučte se pochopit, jak se druhý člověk cítí. Jestli je teďka naladěný na to, že se s vámi chceme povídat o nějakých více osobních věcech, nebo je spíše teď naladěný na nějakou legraci, nebo jestli od vás potřebuje teď podporu, nebo jestli potřebuje od vás slyšet takovou tu v dobrou lež, nebo jestli náhodou teďka je naladěný na to, že chce od vás slyšet opravdu kritiku, toho, jestli to je dobré nebo není dobré a tak dále a tak dále. Zkrátka naučte se pochopit, jak je v daný moment ten druhý naladěný. Za druhé, neboj se být viděný. Charizmatického člověka každý vidí a charizmatického člověka si každý zapamatuje. Takže se neboj toho, aby se lidi tebe zapamatovali. Neboj se toho, že budeš mít na sobě jejich pozornost. Jak tohodle ale do docílit? Zapracuj na svém stylu. Zapracuj na svém stylu oblékání, na tom, aby si ke svému oblečení vybral tu správnou vůni, zapracuj na svoji otevřenosti, zapracuj na tom, aby lidi z tebe cítili, že ty jsi správně naladěný, že ty jsi otevřený vůči jiným. Zapracuj zkrátka na svoji vizáži. Nemůže získat pozornost, pokud pro ní ně něco neuděláš. Za třetí zmiňovaná otevřenost. Pokud na sebe bereš masku kvůli tomu, aby se s druhým zalíbil, tak to z tebe ti druzí vždycky ucítí. Proto neboj se mluvit s lidmi jak o těch dobrých věcech, tak i o těch špatných věcech. Pokud si ti něco nelíbí, řekni jim, že například tohle zrovna k ním nejde nebo že tohle si to nedělají správně. Zkrátka ne vždycky je dobrý lidem mazat med kolem pusy. Komunikuj s lidmi takovým způsobem, jaký by si chtěl, aby oni komunikovali s tebou. I přesto, že ne vždycky se bude lidem líbit to, že možná si k ním až moc otevření, ale budou si toho vážit mnohem, mnohem víc, než toho, když jim budeš něco nalhávat a přetvařovat se. Za čtvrté, umění říkat ne. Je velké množství lidí, kteří dokážou odkývat úplně všechno, aby se právě těm druhým zalíbili. Nauč se slušně odmítat věci, které tobě nesedí, nebo věci, které ty zrovna nechceš. Za páté, harmonie se samým sebou. Pokud jsou věci z vnějšku, které si ti na sobě nelíbí, vždycky na nich můžeš pracovat a změnit je. Důležitý je, aby ty se sám se sebou cítil spokojený. Ne, aby ti druzí lidi říkali, že ano, vypadáš teďka dobře a tak dále a tak dále. Nejde o to, aby ty se byl spokojený sám se sebou. Proto jestli máš věci na sobě, který ty chceš změnit, ne který chceš změnit kvůli druhým, ale který chceš změnit kvůli sobě, změně. Šestá věc, která ti pomůže zvýšit charisma, je postavit like tomuhle videu, kliknout na odběr, kliknout na zvoneček, aby ti neuniklo žádný další video a napsat do komentářů člověka, kterýho ty počítáš za charismatický. Máte zájem o konzultaci, tak kontakty jako vždycky najdete na mě dole ve videu v poznámkách. Já se těším na vás zase v příštím videu. Přeji vám, aby konečně, pokud náhodou se stalo to, že vaše charisma teď momentálně usnulo, se konečně probudilo, abyste se dokázal ukázat celému světu. Přeji vám krásný nejenom den, ale krásný život, plný radosti, úspěchu a úsměvu. <laughs> těším se na vás zase v příštím videu. Zatím, ahoj.